Takže hello, já vás tady po nějaké době zase vítám u nějakého videa. Dneska budeme jezdit, mám tady námahu. Domluvil jsem se s panem Lukášem, že zkusíme tady ten plac, respektive průmyslovou zónu. Já jsem tady nikdy teda nebyl, on tady jezdí relativně často. Tady by to mělo být prej v pohodě, tam za tou zatáčkou je prý, respektive tam je zatáčka doprava a je tam závora. Prej, když budeme jezdit před závorou, tak je to v pohodě. A kdyby náhodou jel nějaký správce, tak že jsou strašně v klidu prej, že když před nima nebudeme jezdit záda, že si jak pokecajou. Tady samozřejmě záda jezdit nebudeme, že jo? Mrk, mrk. Jak máme 7 hodin, taková čilovka po práci. Tak já se zatím trošku rozjezdím, roztrénuju. Ale strašné horko jde z té motorky. Úplně nehorázné horko jde z té motorky. Tak se podíváme, jak to tady vypadá. Ta závora. Tady je jinak parádní plac, tyjo, na trénování koleček. Ale já dneska asi nejsem připravený zahazovat kolečka. Takže kolečka dneska pásuju. To byl pan Michal, který prej psal, že by tak taky dojel a očividně dojel, takže paráda. Dobrý den. Já se napapám, co máš dobrého? Nedělej mi chutě, krucinál. Kamu nemohl jsi prostě vzít nic jiného než kebab, abys tady dělal všetkým chutě, ne? Já polko z věcí jiných nemůžu. No, já jsem si nechal věci tam, takže já si pro ně jedu a hodím si je tady teda. Tak dobrou chuť! Jo, tak na jedničku se to zvedne plynem. Jenom to chce hodně, hodně potom skočit, no. Jak je to parádní sranda stroj tady to. Ale uznávám teda, že vzhledem k tomu, kolik mám poslední dobou času po práci, protože končím relativně pozdě, tak by mi asi ani neublížil nějaký ten ostrý motard, no. Uvidíme příští sezónu. Tak, Lukáš. Záda? Ty vole, jak to zvedl, ne? Až pak teprve ten zvuk, jak se prostě pomalu jak to funguje, vole, nevím. Fyzika, matika. A dobře si to... Ty vole, dobře si to dává už. Čus. Ty vole, v tom mlátí. Ne,
vole, v tom mlátí, jak kdyby se ti tam vysypali kladiva, ty vole. Jo, tady židlo zad ním, tak tu lehce si ani nebyl, no. Tady špricetí nebo něco? Nebyl tady nikdo. Já jsem teďkom začal jezdit totiž. Respektive ležel jsem tam na kraji jenom vyvalený vorvaň. Já jsem tady právě nikdy nepotkal. Projížděli a nechali mě být. Jednou jsem měla i před něma pozadní. Já myslím, že jako si řeknou ty jo, lepší než aby tam někde jezdil po hlavní, tak... Jako víceméně, když toto zahodíš na jedničku, tak jdeš kolik, 15, 20, tak za tím maximálně se proběhneš a... No, natočíme Michala, se učí na 2-3. Dobrá, noha na brzdě není. Za ty nehusté brzdy. Dobré už. Jej. Jako jo, Michal se učí, tak ještě ke všemu na 20. Jako na 20 je to těžké se to naučit. Na druhou stranu, když se to naučí na 20, tak to pak bude umět na čemkoliv, no. Začátky, a tak je to dobré náhodou. Jo, ale teďka je to hlavně hrozně teplý. A taky se mi stává, že se mi zahřeje spojka a pak je to úplně v prdeli. Ale všiml jsem si jedné věci. Ty jedeš, máš nohu na brzdě, sedneš si dozadu a nohu posuneš taky dozadu z té brzdy. Já mám někdy teda. Tak jako, že abych nedržel tu brzdu. Radši, no jako jasně no. Musím uznat, že oproti minulému roku, tak tam je rozhodně zlepšení a hlavně v té brzdě. Já jsem minulý rok prostě neuměl brzdu. Neuměl. Možná jsem na ní stál, ale rozhodně jsem nebyl v tom bodu, kdy jsem teď, že prostě jedu záda a zamáčknu si trošku tu brzdu a zpomaluju. To je rozhodně jako aspoň nějaký progres, no. Po brzdě, no, super.
normálně jdu, jakože strašně to práská do uší. Jas? Ne. Nemám s tím problém. To je hrozný zvuk jako. To je totální randál, no. Ještě jak jsem u toho stál bez té hlavy. A to ti nezávidím. To bylo fajn jakože. Tyjo, to je ten dvojrotorový na ní, ten vojenský. Tyjo, co to tady dělá? Ještě slabé, a představ si, že jdeš na tom. Čus, teď tě nedosáhnu. Sunset wheelie a... Ještě si zkusím Nínokr, víš co je Nínokr? Dáš nohu na sedlo, na sedlo. Jo, to nedělám. 10 seconds later.
Paráda. Tady se s váma rozloučím. Vím, že to bylo celkem na houby bez toho mikrofonu, ale jezdili jsme celkem přepal. Přesto byly takové hezké úhly. Já doufám, že se teda video líbilo a vidíme se zase někdy. Tak čus.